Funguje to tak, že ve službě trvale je pilot, lékař, záchranář, v našem případě i technik, který připravuje a stará se o vrtulník. A celá posádka je bezprostředně u vrtulníku, a celý v hangáru. Ve chvíli, kdy kdekoliv dojde k události, o které se doví dispečing zdravotnické záchranné služby, tak ten zavolá vrtulník. V podstatě první informace je, že nám zapípá pager, že máme vzlet. My v tu chvíli běžíme do vrtulníku, nahazujeme vrtulník a startujeme, nebo dá se říct, vzlétáme. A ve chvíli, kdy provádíme vzlet, tak dostáváme doplňující informace, kde vůbec je zásah, co se jedná, jaký to je úraz a co nás čeká. My už jsme nyní na všech stanicích naší firmy vybaveny takzvaným systémem Gina, takže nám chodí veškeré informace do tabletu, takže opravdu my ve chvíli, kdy se odlepujeme, tak máme na tabletu informace, kam přesně máme letět, co se tam děje, máme dokonalé informace o místě zásahu, že si to můžeme až, řeknu, vygooglit do úplný podrobnosti, takže víme, jestli tam je křižovatka nebo jestli tam vejdeme vrtulníkem. Takže tyto všechny informace máme při vzletu. Dá se říct, že od výzvy, takže od zapípání pageru, jsme zhruba do 2 minut už na trati k pacientovi. To všechno je poměrně rychlé, takže je to samozřejmě o výcviku posádky, kdy my jsme všichni sehraní, kdy spolu i cvičíme, nejenom tady v rámci výcviku v České republice, ale chodíme spolu i na trenažer do zahraničí, takže ta souhra v posádce je důležitá a je všechno dělané pro to, aby to fungovalo, což opravdu v České republice funguje.